Vítám vás u nového videa z hry War Thunder. Dneska si zahrajeme za pátý rank německých tanků, konkrétně s Panthern 2, který jsem nedávno vyexpil. Bohužel ani nemám ještě oprávanskou sedu ani hasičák, takže to bude asi masakr. Nicméně tento tank je trošku odlišný od toho standardního Panthera, jelikož má Schmalturm věž, která jednak má lepší balistické vlastnosti a jednak je vlastně i menší, takže se to na rozdíl od těch původních verzí hůř zasahuje. Nicméně ta menší věž vám trošku znevýhodňuje to noční vidění, jelikož když hrajete simulátor, tak vám to prostě, když jste spolu za kopce nebo za kopcem, tak prostě tam čumí to noční vidění a nepřítel ví, že tam jste. Teď máme Panzer 5 Panther Gčkovej, můžete si všimnout, je to prostě trochu jiný. Co se koukneme na pancéřování, tak tady u toho Panzera 5 Panthera Gčka můžeme vidět, že to má červený a to tam má 128 mm. Podle mě se to dá líp zasáhnout, ta věž je docela slabě na... Někdy si říkáte u některých taků, že když jim čouhá jenom věž, tak jsou neprostřelitelný, což někdy platí. U toho Panthera mi to tak nepřijde. Nicméně tady u Panthera 2 jsem to ještě tolik netestoval, ale tento tady má zelený, možná je to započtený tím, jaký se kanony objevují na pátém ranku. Má tady teda 120 mm, efektivní tloušťka je cca 130. Máme na jednom místě 30 mm, a to je v tom zákluzu. Jinak provozek to asi původně mělo mít stejný jako Koenigstiger podle plánů, nicméně to má trochu docela jiný. Já si teda dám zpátky toho Hinchla a zahrneme si realistické bitvy. My jsme se pěkně prohlídli, když tam dostaneme asi čočku. Kanon to má teda úplně stejný jako Henschel, neboli KVK-43, má to i stejné vlastnosti. Můžete vidět. Má teda míň munice, o 17 nábojů míň, jelikož není tak velký jako Koenigstiger. Proráží s těma základníma nábojema 225 mm na 10 metrů, na 500 metrů 200 mm a na kila kopů 160 mm, což je docela slušný. A uvidíme, jak se nás tím bude dařit. Tak jo, takže půjdeme do hry. Nejspíš nám to najde hru docela rychle, jelikož za Němce tolik lidí nehraje. Vždycky spojenci a Sověti dlouho čekají na bitvu, kdežto tady mě to většinou bůhne hned. Takže hodila nám tu mapu Karpaty, což je docela moje oblíbená mapa. Hlavně ten Panther je docela rychlej, vytáhne to až na 50 km za hodinu, což je docela rychlý. Dobře se s ním rašuje tady na tom pátém linku, jelikož tady každý druhý hraje za těžký tanky, takže než se dostanu těm cílovým bodům, tak já už to mám obsazený a můžu se někam schovat, což je rozhodně super. A jdeme na věc. Zajdeme se teda do hradu, tady se teda hraje jenom na dva body a k tomu nepřátelskému se asi těžko dostaneme. Takže využijeme toho, že ten hrad je k nám o trošku blíž a že z toho hradu se dá pěkně střílet na nepřátelský respawn a vůbec na nepřátele. Aha, teď jsme se trošku víc pomalili. Můžete vidět, že nám máme hodně nízký battle rating 7-0, takže nás to vází se čtyřkovýma tankama. Tak můžeme vidět jak Panthery, Henschely, Porsche, dokonce Koenigstiger, Ferdinand a takovýhle, takže doufám, že proti nám nebudou takový prasárny jako je IS-4. To většinou bývá, když je ve hře i... I jak Tiger. Sorry, kámo. Jedeme dál. Další druhá taktika tady na té mapě je podjet ten hrad a vyčítat si na přítele, který se škrábe do toho kopečka. A sundažo, což tady dva od nás dělají v Henschlech, což je super. Tak, já doufám, že to chytneme hned nějaký nepříjemný zásah a že se nebude moc opravit. To je úplně nádherný tank. A tady už někde bude nepřítel, takže... Takže teďko spozorníme. Oh, není tady. Oh, tady jsou. Beton. Trefil nás do věže, skoro do toho nejsilnějšího pancíře, takže nám téměř nic neudělal.
Já tady asi zacouvám za tady tu věž, za tady tu hradbu, jestli tady nikdo od nich nebude. Takže doufám, že ne. Au, je tam. Neví o mě. Mohu vidět jenom věž. Au. Jsem tady udělal docela chybu, jsem docela blbý situace, nicméně zkusím najít na tu, au, tak tam nepojedu, protože tam je I3 a T-44, který by mě okamžitě zmasakrovali. Takže si počkáme tady na ty, až vyjedou ten kopeček a pak je. Pak jim ukážeme náš, au. On dostal pohodu věže, probili jsme úplně na pohodu. Dostali jsme ho, ou, oh, T-30 naštěstí nebyla na nás natočená. Našima si toho Pantera zkusíme vyřídit, i když tou T-30 měl vám většinou problémy. Je to hodně neprůbojný tank. Kritický jasy jsme mu dali, že ho upálíme. Tamhle je Jumbo, ten doufá, že nám něco udělá, jako vše na dálku. A nejspíš nemá hasičák. Ano. Máme už druhýho, tamhle IS-3, doufám, že nám nic závažného neudělá. Vypadá to, že teďko bude mířit na nás. A my neskopíme na něj dělo, což je docela chyba tady. No i když, že jsem to měl hodně usklopený. Tak co, Google Blitz tady po něčem střílí. Takže se omlouvám, mě padla hra. To byl vlastně jeden z důvodů, proč dlouho nevyšel žádný gameplay. Jelikož, co se týká hlavně tanků, někdy se to stane i v letadlech. Jsem prostě nedobrovolně ukončí hra a je jedno, jestli hraju na maximální nebo na minimální detaily. S tímhle problémem jsem dlouho bojoval, vlastně pak na chvíli byl vyřešený, byl nějaký patch, myslím. Takže pak přišel asi nějaký menší patch, který si prostě nějak nerozumí s mým počítačem a vždycky jednou za hodinu, někdy prostě se to nestane, někdy se to stane po 10 minutách hraní. Se mi prostě vypne hra. Takže máme mimo Polsko, obsazování na 3 body, my už obsazujeme momentálně 1 bod ve městě. Doufám, že nás tady nikdo nevyhmá ten ne, než to obsadíme. Už to máme skoro obsazený. Cítím, že tady někdo od nepřítel nepřijel. Jestrojka je úplně střílí. Oh, tady je tank, viděl jsem explozi. Explozi benzínové pumpy. Ano, to je 54. Vůbec nevěděla odkud, což je ještě lepší. Zpředu je ten tank hodně příjemný, nicméně takhle, když máte z boku, tak je to úplná paráda. Oni nás tady nikdo nevyhmat nějak blbě, aby jsme to nedostali hned do začátku. Docela malá hra, moc lidí tu teďko není. Už je zajímavý a doufám, že naši spolubojovníci obsadí to Bčko, aby jsme měli větší šance na výhru. Žádný nepřítel nevidíme, jak to. Někde byla ta IS-3, na ní nerad narazil nějak špatně, takže se asi vydáme k tomu C, jelikož pokud... Oh, je tam. Že nemíří na nás. A máme ji. Takže už máme 3 tanky, docela pohoda. Vlastně když se vám ta IS-3 takhle natočí, že nemůžete střílet pod to její dělo, tak to prostě lupněte někam v krohu a ono se tam většinou do toho tanku probije a pak je to prostě o náhodě, jestli trefíte munici nebo jenom nějaký člena posádky. A tamhle ze SU 37 to bude k zemi snad, no, nepůjde, protože vidíme úplný hovno. To je 57 dokonce a dostal zásah a to jsem střílel docela na blind. Radši si ji nekloníme předem, protože z boku by nás penetrovala i na tuhle vzdálenost.
Teď jsem střílel asi moc málo. Nevím, asi necháme přijet trochu blíž a pojedeme na to Cčko. Možná nás teda nedostane, když se budeme přesouvat. Bylo celkem nepříjemný. Oh, dostala nás. A já myslím, že... Teď byla zničená. No, jediný náboj stačil na to, aby mi zničila Pantera. A to je prostě... nehoráznost, strašná. Takže teďko se vezmeme Arado. 2-3-4 B2. S náloží 3x500 kg bomby. A myslím si, že nás nemá šanci sundat ta 57, jelikož tam má malou karenci. A většinou to útočí proti tankům, ale nevšimá si to letadel. Takže ukážeme, co je to jet fighter. Nebo jet fighter, jet bomber. Škoda, že to nemá větší nálož, nicméně tady to docela dost stačí. Vlastně hodíte a letí ten letiště, prostě jako i blesk. Tak koukám, tak máme ve hře samý rusáky. Samá azbuka v textu. Četu. Nevidíme našeho Google Blitz střílit, nebo Koliana, nevím, co to máme. Jo, je to Google Blitz, střílíce na nějaký pozemní jednotky, které jsou tamhle, tak tam hodíme bomby. Jo, tady někde. Kde? Oh, je strojka. Tak uvidíme, jestli to trefí, hodil jsem to. Jo, trefil. Tak, žádný protiletadlák, takže můj plán bude asi následující, hodit to na ty nejtěžší tanky. A pak se letě pro bomby. A všechno zopakovat. Tím to vypadá docela na vyhranou hru, když jsem se ještě nekoukal, kolik lidí od nás už zemřelo. A už zase u 37, to už má větší šanci nás sundat. Je střih v pohybu, to bude výzva. Myslím, že ji netrefil. Au! Oh, trefil. Tady vidíme našeho Ferdinanda. A letíme na letiště pro další nálož. Takže mě opět padla hra, nicméně ta hra už byla nejspíš u konce. Takže já vám teďko nechám prohlídnout moji garáž. A do dalšího videa mi můžete napsat do komentářů, z čeho byste chtěli další video. Jestli z letadel, kde mám u Němců všechno, jen to ještě nemám všechno koupený. U tanku to až tak není, jak Tigr, to bych chtěl ještě rozkoumat, než mi skončí prémie, jak zase do dní. Pak tady mám skoro rozkoumanou T-32 a Miku, to mám docela dost z těch pozemních jednotek. Nicméně dodělám T-32 a pak už asi nic jiného chtít nebudu, jelikož ty pětky mě u těch Amiků upřímně vůbec neláká, je to takový. Nepřijel mi tak přitažlivý. Nevím, můžete vidět letectvo. Tady jedu hlavně ty námořní letectvo. U Rusů tady mám lavočku 9, teďko ještě jsem ji nestihl koupit. Jinak u armády tam toho moc nemám, teďko zkoumám asi 152. Co se týká Britů, tak tady to mám, nechci říct málo ani moc, ale tady už mám doskoumaný skoro všechny Gryfony. A posledně mi chybí tak jedna bitva. No, to jsou úžasná letadla a pak Japonců, tady mám to docela málo, tady mám jenom do 3. ranku. Teďko zkoumám tady tu sviněrnu, jelikož vždycky nějak zapomenu na to, že to má kulomety a jedu tomu na hedon. Takže pak je to zmasí, jelikož to má 20 na křídlech. Takže to by bylo pro dnešní video všechno. Tady se můžeme kouknout, kolik jsme dostali. No. Dostali jsme 2.7 do toho a to se hodí. Takže OK, takže pokud se vám dnešní video s Panther Envoy líbilo, tak dejte like a u dalšího videa čau.